Já vás vítám u našeho druhého partu ve FIFA 14 a dneska se to dáme proti Spursu, to je náš druhý protihráč týmu, takže doufám, že to vyhrajeme a držte mi palce. Jak to bylo? No, teď nevím, co mám dělat. Nic, jdeme dál. Jo, potom to tak hází. Tak je to náš druhý zápas. Za náš tým, nejlepší mužstvo, nejlepší mužstvo, pardon. Jsou mají strašně rychlí hráče, to je úplně blbý. A dobrý, rychlý a dobrý. Než seberete míč jednomu hráčovi. Tak, zkusíme teda vyhrát. Kvůli mě zado. Ty vole, bezové. Neměl, abych to teda do toho autu bych to nenechal dát. Lewandowski střílí a je tam. Bohužel až na druhou střelu, ale nevadí. Snaha byla. A dala. Snaha byla. Bolí záda, pardon. Nevím, jak jsem mohl sednout. Jo, dobrý. No, tak je to 1-0. Zatím proti Spursu a to se divím teda. Vždycky teda proti Spursu jsem hodně jako vyhrál, ale jinak jsem prodával. Kdybych měl dneska ten šťastný den na natáčení FIFA 14. Ne.
pro mě to blbý pocit to. Už vím, že mi dají gola. Dobrý. Už jsem tam běžel. Vždycky mám úplně takový blbý pocit, že mi dají gola. Zblízka musel být, no. Padesátá čtvrtá minuta. A tam gól. Je tam. Viděli jste to, ten placák? Ten byl dobrý. Já jsem ani jednu nevykop. Já střílet radši nebudu. Já na to nejsem zvyklý. Já vím, že díky tomu máš čerstvý hráče, ale jak vám to říct, no takhle. Jsou úplně zralí, takže prostě jsou dobrý. Jsou. Já jako popevím s brankářem, ale nepovedení. Popevím s brankářem vykop a doufám, že to neskončí zase jako z Manchester City 2-0. Kdybychom mít teda my, tak jo, to bylo moc. Zkusím dát gola. Co to udělal za šouráka? No tak 0-0. Jako na z Manchester City. Jak vám řeknu údaje o zápasu. To vám asi říkat nebudu, to vás určitě nezajímalo. Ale když údaje o zápasu, góly 2, pro nás je to góly 2, střely 6, střely na bránu 6, takže mít 47%, obrana na zákroku 13. Oni mají góly 0, střely na bránu 0, takže mít 53 jsou o něco lepší. Obrany za obranský zákroky 2krát a offside 1. Přesnost střel my máme 100% a přesnost přihrávek 80. A oni mají přesnost střel 0,80 a přesnost přihrávek 85. Takže já se s vámi loučím u dalšího partu, vidíme se u třetího zápasu. Díky za podívanou a čus a zdraví vás Michal Bosák.